dál, třeba do 15-20 sekundového toho. Je to nepij to! Modrý tak, co je, čistá voda! Už to jede. Na Supermana, ne? No hlavně, že ty jsi na poschůdkách, víš? Pindy. Budeš natočenej, ne? My chceme i tebe na záběru. No, my potřebujeme třeba hodin, aby to šlo s náma. Může natáčet kuťákem. Pořádně drzký ksicht, jak Mark Wahlberg. Jak Marky Mark v videoklipu. Jo, od 13. Pojď, ty vole, už to... Ne, prosím pěkně, Harička, Jirka Penčík. Ne, ten půjde první. Podívej. Ne, nechám ho tady levitovat. Hele. Viděl jsi, jak skákali? Jo, ne. Ryby? No, ty bubelinky, tak oni vyskočili vždycky na to. Normálně rozumím, tak Jdou po Andy. To jsou piraně, Andy! O můj bože! Tak jdem, baby. Jsou 3, 2, počkej, jedna na teď. 1 teď a pas to. 3, 2, 1 teď. Až je to teď, tak jdeme, jo? Takže, počkej, jak to bylo. Ale trochu i na mě. Počkej, ještě před smrtí. Tak. 3, 2, 1 teď. Au! Au! Co se napil, ale mám gubicku. Mám gubicku. Já nemám brýle, si nemůžu koupit. Gubicka. Ne, mám jí tady. Promiň. Už to nenatáčí, vole. No, nebylo to zapít. Jo, natáčí to, ono se to jenom vyšlo. Tak pojďte. No pojď. Pojď. Jo. Pojď. A teď naše roztahonožka. Ne, hele, to nedáš. Už to žávu takhle. Pojď, prdeláče, ukaž nám to. Máme tam. Tak to bude nepublikovat.